Minule jsem se po roce vrátil do Mega Pizzaplexu. Teda ne, že ne, je to tam scary jak hovado a na každém rohu je jumpscare. Ale dneska musíme pokračovat dál, protože musíme za Cassie zachránit Gregoryho. Tak jdem na to. Vidíte lidi v dalšího pokračování na Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin a dneska pokračujeme dál, teda ne, že ne, u Montyho. Je to tady extrémně strašidelný, děsivý jak sviň a nevím jako, co tady mám jako dál očekávat, jestli náhodou tady na mě Monty znova teda nevyskočí, protože jako to, co bylo minule, to bylo fakt něco neskutečného. Zvlášť teda ne, že ne, moc se mi nelíbí teda ta maska té vany, protože jako když si ji nasadíme, tak fakt jako vidíme hrozně divné věci a můžeme procházet i věcma. Tohle prostě... Prosím. Prosím. Co to bylo za zvuk? Tohle se mi nelíbilo. No. To nám to začíná krásně, že? Takže věřím tomu, že tady na 200% najdeme Montyho, který nás bude chtít sežrat. Dobře, skvělý. No, jak jinak. Jinak samozřejmě toto videjko natáčím hned po tom prvním, takže jo, já prostě teďko jsem si ještě nepřečetl ty vaše komentáře, nebojte se, potom si je přečtu, takže nebojte se, určitě na to nezapomenu. Když tak jsem i na, možná na některý z těch komentářů i odpověděl. Ale to je jedno. My se do toho dneska vrneme, pokud se vám do tohoto videjku bude líbit, tak určitě hoďte like, mrkněte si však samozřejmě na merch, co máte v popisku videjka, nebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a my už se jdeme tady vrhnout teda na proskoumávání tady znova tady tohohle divného světa, když to tak blbě řeknu. Wow, je to fakt divný. Nemůžu projít sem? Nemůžu, co? A nemůžu se dostat? Ne. Ne, bohužel, ani ta maska mi tam teda jako nedostane, no. To je velká škoda. A co tady? Ježišmá, tady je zase robot. Okej, dobře, dobře, dobře. Co je tady? Třeba něco, co bych mohl třeba projít? Jako, docela dost mě... Jo, ale pozor, tady je zase tahle ta věcička. Je, kdyby mě to bránilo jít tady tím směrem. Je taky trošku divný, nemyslíte? Proč by mi to jako mělo bránit v tom, abych tam šel? No nic. Uvidíme co a jak dál, teďku tu masku mít na sobě samozřejmě nemusím, takže ji na sobě ani mít nebudu. Dobře, tady máme se plišáky. Hej, ty plišáci se mi vždycky tady strašně líbily v této hře. Jak vždycky tady jsou vždycky... Ty vole. To si děláš, ty vole, tak teď jsem se zase vylekal jak svin. Kurňa, já nechci ty jumpscary. Musej tady furt bejt, že jo? To byl podle je Monty, nebo já nevím, hele, vany. A šipka tam nahoru. Počkej, vlastně já jsem si teď vzpomněl. Nebyla náhodou vany, nebo neměla náhodou vany ta Vanessa ten, jak jsem mu říkal, no prostě to je její doupě. Neměla ho náhodou tady někde ve vzduchu? Nebo ho měla úplně totálně někde jinde? Já si teď nejsem moc jistý, kde ona vlastně měla to své doupě. No. Co je? Počkej. Co se děje? Proč mi to dává jako, že bych ji neměl mít, tečko? Co se tu děje? Okej. Okay. Masku si ani dát dolů nemůžu. Okej. Okay. Co to je? Dáme to zelektrizovaný jak hovado. Počkej, dej si to na sebe. Když si to dám na sebe, tak já furt slyším nějaký divný i zvuky. A můžu jít? Gregory. I can hear you. Super. Turn off all security. Turn it all off. Security? What are you talking about? None of this makes sense. Security knows. Find them and turn them all off. I can't get out until that happens. Gregory? Security notes? What the heck are those? Proč mě přijde, že k nám nemluví Gregory, ale mluví k nám právě ten týpek, který se odsud chce dostat. Já bych se tomu ani nedivil, kdyby to byl náhodou třeba ten blob, že by prostě převzal jeho hlas, nějak jako, že by si ho prostě přetransformoval na něj, že by prostě dokázal mluvit jako on. Já bych se tomu ani nedivil, bez agace, nedivil bych se tomu. No ale tak teda teďko prý máme teda vypnout nějaký ty security nody teda, jo, pokud to teda chápu dobře. Počkej, tamhle máme nějaký bonus, takže já jenom projdu tím a seberu si tady tuhle tu věcičku, nevím, co to teda bude. A? Nightmare plush, dobře, nějaký další plišák. Okej, okay, já zajdu teda tímhle směrem. Předpokládám, že musíme právě něco vypnout, tady právě vidíte,
že jsou tady jak kdyby nějaký záblesky, jak kdyby elektřina. A musíme to teda někde tady vypnout, tu elektřinu. To je... Proč mi to tady už přijde, že tady je tak přesně udělaný na to, že nás tady má něco nahánět, tyjo? Co je sakra tohle? Deactivate child notes first. Jak to mám ale deaktivovat? Počkej, tak já k tomu teďko za chvilku přijdu. Tragedy mask, ok. Pojďme k tomu teda přijít. That's a security note. Find the child notes first and deactivate them. Follow the data path. For whatever reason, they react to your flashlight. Aha. Dobře. Co je tohoto? To je ono? To je ono! Aha, tak to je takhle, to je propojený. VTF, to je nějaká minihra. Connect the matching holograms. OK, ne, počkej, tak takhle. Tak jinak. To musí propojit takhle a... takhle. Security note breached. Máme to. A tohoto je, jak kdyby cesta někam dál. Dobře, já ještě teda předtím zkusím teda zajít momentálně teda tam dolů. Protože mě zajímá, co je teda tamhle, co jsou ty dveře zač, jo. Trošku se mi právě nelíbí tady ty dveře. Proč jsou takhle úplně pod elektřinou? To je takový trošku až jako divný. Dobře, the door is emergency lockdown mode. Check AR world to activate security notes. Deactivate those nasty notes, jasně. Aha, tak ono jich teda bude evidentně asi trošku víc těch nodů, takže my musíme všechny teda vypnout a potom se teda můžeme dostat teda skrze tyhle ty dveře. No tak není žádný problém, nějak se tam teda rychle dostanem. Nicméně já si teďko teda dám pryč masku, protože to teďko tady chci vidět bez masky. No je to tady teda extrémně scary. A tímhle tím jsem teda taky prošel, jo. Ježiš, to je tak divný, jak můžete procházet těma věcma. To je strašně divný. Myslím tě, vypni si masku. My jsme tady takhle. To je, já bych se fakt nedivil, kdyby tý holce právě začalo z té masky hrabat potom. Když jí má jakoby v podstatě furt na sobě. Co je tohleto? WTF. Dobře, co se stane? Nic? Nic nového? OK. Tak pojďme projít tady tím a tím, jo? Vůbec třeba nevím teďko, čím procházím, jo? Možná to ani nechci vědět. Fakt to možná ani nechci vědět. Nějaká trubka prostě. Dej to možná pryč. WTF, to byla jako trubka, ale to je takhle udělaný, jo? Aha. Tak, to je divný. Tak, dobrá, tak tady je další note. I'm picking an anomalous entity in the Vanny network. Please ask the entity to leave the area immediately. Počkej, což je tady nějaká entita? Pokud to nebude fungovat, tak nejlépe exitní AR mode to contact our line. Vete. Dobře. Můžeš mi ale sakra říct, kde je ta entita. To mi ani neříkej, jestli tady teda prostě něco bude. Co mě bude chtít zabít třeba taky? Já bych se ani nedivil. Počkej, tím a tím... To je ono? Počkej, to je ta entita? Jo, jeden note mám, jo. A tady bude něco druhýho. Ty vole! Co to je? Já teď trošku nechápu, lidi. Dobře, když na sobě máme tu masku, tak tu entitu teda vidíme, jo? Která teďko tady po mně teda jako vyskočila. A vypadá to, že to fakt je asi nejspíš duch Vany nebo něco takového. Kámo, tak tohle to je scary jak hovado. Dobře, mě nezbývá nic jiného, než si nasadit masku znova. Dobře. Dobře, už to tady teda teďko není, jo? Už to tady teď není. Doufám, že se to tady znova teda neobjeví. Jestli se to tady znova objeví, tak mi jebne. Dobře, odpoj to, jo? Ježiš. Já, dobrá, to musím asi propojit, takže to bude určitě nějak takhle. A pak takhle to propojíme takhle. Dobrý, máme to breachnutý. A co teď? Oh. Ne, už tady zase.
kurňa, co to je, sakra, za stvůru, co je tohleto? Hele, vidíte, ještě to je... Nemůžu nikam přepnout, jasně, jenom jedna kamera. Stále ty dveře jsou elektrizovaný, jo. Takže bohužel nemůžeme ještě tam jít, ještě musíme to teda nějak jako vypnout, jo. Ne. Já tu masku mít na sobě nechci. To je další note? Si jak srandu, ne. OK, tak to je teda někde tady. Dobře, deaktivuj to, dobré. První mám. Musím si fakt dávat pozor na to, aby se tady náhodou neobjevila zase ta stvůra. Druhá. Dobře, a třetí je někde tady. Šup, deaktivuj to. To je chudák holka, že musí být tady v té lokaci, to je strašný. Tak, uděláme tady tohleto zase. Ne. Erko. Dobrý. Vypadá to, že to je v pohodě. Kurňa, podělaná stvůra, já nevím, co to je sakra za stvůru. Ale to sker jak sviň, šup, deaktivuj to. Máš na to vždycky nějaký určitý čas, že jo? Takže, prosím tě. Ne, ne tam tudy, ne, nahoru. Tak, tudy, nahoru, tak, a máš to. Máme to blíčnutý. Super. Divná hudba. Velmi divná hudba. OK, pojďme se mrknout sem. Ha? Dveře jsou otevřený. V tom případě... Wow! Ne, Monty zas! What the fuck? No já doufám. Ty vole. Proč je to ještě víc scary, než byl původní security breach? Security breach skoro ani moc scary nebyl. Ale prostě tohoto je tak scary. Dobré, nasad si masku. Nejenže vás... Tyjo, tady napadají různý věci ještě už v tom AR-ku, ale prostě tady ještě po vás jde ten podělanej Monty. Ty vole, okej, okay, šup. Dobré, projdi tudy. Tak, sundáme si masku. Dobrý, já tu masku mít na sobě teďko vůbec totálně nechci. Už kvůli tomu, že prostě po nás může jít takováhle věc, jo. Tak jo. Ne, kuchař. Jsem si myslel, že po mně teda půjde, ale dobře, nejde po mně. Něco tady, hele! Teď jsme si to vždycky mohli uložit. Nebo ne? Myslím si, že jo, ne? Já jsem teda zatím nepřišel na to teda, jak si máte uložit vlastně tuhle tu hru. Což je docela takový trošku divný, jako že neříkej mi, že si tu hru vůbec uložit nemůžu. Nevím. Ale pojďme dál teda, jo. Nebo ještě jedna věc, co mě napadla, že jsem se mohl dostat zpátky, tak už se tam jako nedostanu. Že jsem možná mohl použít tu masku a mohl jsem si to uložit tam na tom možnosti na uložení, ale to už teď jako na to nepřijdem, že jo. Tak jdeme dál? Snad tady po mně zase něco nepůjde. Já bych se ani nedivil, protože zatím to teda tak jako vypadá. Ne, kurňa. Od toho Montyho, jak jsou... Ty vole, co je? Co je? On se chce dostat skrze ty dveře. To mi ani neříkej, že se přes ně dostane. Dělej. Běž. Běž, udělej tady ten puzzle. Tak, prosím tě, dej to dolů. Dej to tady takhle sem. Pojď. Pořádně to tam vždycky napumpuj do toho. Tak, vytáhni takhle nahoru až. A teďko sem. Máme to. Dveře jsou otevřený. Ježišmate, co se lek, jak sviň. Dobře, máme tady lokaci, kde teda evidentně... Víš, jak to rozdrápaný. To je zase ta lokace, kde jsme mohli koukat na ty kamery, že jo? Já si tehdy pamatuju taky, jak to tam bylo. Když dám Erko, tady je další not. Doha je... Dobře, tak to bude tady, jedno. Nějaký kabel. Tak to deaktivujem. A druhý. Počkej, jsem si opravdu AR traumas. Vážně, Fazbear Entertainment není to, prostě vám nezodpovídá, že za žádný AR trauma, to si dělá ze mě legraci, že prostě jako to tady jako rovnou řekli, ne? Dobře, a ta druhá je ta pizza. Tak, pizzu. Máme to. A teďko teda uděláme tady tu věcičku.
A nějak to teda dáme dohromady, takže to bude takhle. Easy peasy. A teď jenom tohle ten cupcake. A mám to. Skvělý. A máme pokračovat dál. Tak, já si to radši sundám. Opravdu jako nepotřebuju, aby jsme tady prostě blbli s tím ARkem. To opravdu nechci. Kam to vede? Ne! Vážně? Proč mě chceš furt zabít, Monty, kurňa? On je jak blázen. VTF, to je zase nějaký skladiště? A teď mi jenom řekni, jako kudy mám jít, jo? Já třeba vůbec teď nevím. Počkej, nasadíme si tamhle další not. Jo. OK. Tak já si to sundám a vylezem nahoru, jo? To bude to nejjednodušší, co teďko reálně můžu udělat. Šma, teď to tak děsivý. Tamhle to je, jo? Pomalu. Tak. Kam to vede? Prosím tě. Vede to tudy někam. Takže tady dolů. Sem. Ty vole, kam až to vede? Ne, to už není ono. Já jsem to teďko ztratil. O to vede sem. Jo, tady. Červená. Jasně. Kam? Ne. Ne, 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 ne. Dobrý. Ty vole, to je hnus, když to máte chvilku prostě na sobě, tak najednou instant, že se tady objeví ta zruda. To je hnus. OK, tady je panenka. Dobrý. Jednu mám. Tak, já si vlezu zpátky zase nahoru. A najdu i tu druhou věc, jo. Bohužel teda nevím, kde to bude, takže já si teďka se musím tady nahodit. A jo, to je teda tímhletím směrem. A jde to někam tady. A, tady to je. OK, vypni to. Děkuju. Tak, sundej si rychle masku. Nikdy nevíš, když se to tady zase spavne. Teďko k tomu zase můžeme dojít. Teď si ji zase můžeme nandat. A rovnou to můžeme vypnout. Skvělý. Dost by mě zajímalo, co tím akorát teda celý kompletně jako vypínáme, jo. Jestli to náhodou nebude úplně totálně něco jiného, než jako bychom teda měli vypínat, jo. Ale dobře, sundej si tu masku. Tak, jdeme dál. Co tu máme tentokrát? Zase nějakýho robota. Šmara, kudy to tady teď jdu? Šmara, teď se to nějak seklo. Se bojím toho, že se tady něco teďko načetlo, tyjo. Ani bych se nedivil. Ale tady taky něco máme. Aha. Wow. This camera station doesn't seem to be active, however, I'm detecting unusual signal, but we must check again. Anomaly. Aha! It's gone. Tohle je fakt divný. A já zase můžu projít jenom tím? What the fuck? I walked through a big screen and now I'm in Superstar Daycare? No way this is real. That screen was there before I looked at the camera. I swear. Tohle je tak divný. There is nothing to worry about. Everything appears to be perfectly normal. You must be seeing things. Ah, jasně. Všechno je úplně normální. Jo, jo. Všechno je normální. Tomu věřím. A jsme v daycareu. Víte, co to znamená? Sun anebo moon tady bude. To je fakt skvělý. OK, ne, já to tady lidi končím dneska. Dneska to bylo fakt jako scary. Fakt jako hrozně scary, nahádělo mi to opravdu husí kůži. Pokud se vám tohoto videjko líbilo, hoďte like, možná to bylo trošičku kratší, ale... jako máme se rozhodli na co těšit ještě tady v tomto DLCčku. Nečekal jsem, že to bude takhle jako scary. To je fakt neskutečný, jo. Uvidíme se příště a máte se podobně na co těšit. Fakt, že jo. Tady se mějte. Čus.